Pěkné středeční odpoledne, vážení sportovní přátelé. Třetí kolo Fortuna Národní ligy dnes nabízí domácí zápas ve Varnsdorfu. Hostíme Vlašim. Vlašim má v tuhle chvíli 2 body, naši borci 1 bod a nečeká nás vůbec jednoduchý zápas, protože teď začíná pršet a pršet zřejmě bude ještě hodně dlouho. Takže terén bude samozřejmě pro oba týmy úplně stejný, ale my už potřebujeme body. My už potřebujeme body, samozřejmě věřím našim svěřencům a ten výsledek dneska bude hubený. I ta výhra bude hubená. Za mě 1-0. Swallow our frowns, we'll leave you proud from this island food.
Hradčan Rozdor FC Vlašim. 2-1 pro naše borce, musím říct, že jsme viděli velmi sympatický výkon našich fotbalistů a to je ta nejlepší pozvánka na druhý poločas. End of our field trip. What'd you guys think?